koukat. Nechcem. Pojďte za tím týpkem, jak jsme byli předtím, on chce pomoct. Ne, to radši dělat nebudu, my ho nebudu chodit držet toho ohně. Můžete nám říct víc o té džungli? Řeknu vám taky menší příběh o pradávné opici. Prosím tě. Nie. Prosím, koukaj i mě. A keď ťa nechcem kúkať, tak nemusím. Prosím. Jo, super. Cože děsivý příběh, to se mi tam vůbec nelíbí. Tam nejradši. Já mám ráda příběhy. Jako příběhy můžou být i děsivými, jo, já se toho trošku bojím. Tak povídejte, pane. Před dlouhou dobou býval tady soutěživý To se tyky. to všechno teraz natočil na kamery. A čo teraz? Co? Tyky, to je vaše jméno, ne? On a pradávná opice ochraňovali vesnici. No a co se jako stalo? Soutěživý tyky miloval jeho lidi, miloval kohokoliv a cokoliv o téhle džungli. To byl ten dole. A jo, to je ten hrdina, jak tam sehnal ten artefakt. Prosím. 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 GTA 6 trailer. Prosím. A pojďš to dneska koukat? A prečo? Akt. Nebo tě Jednoho prosím. chladivé Nebo tě prosím. Když to budeš koukat, vypne tu kameru, platí? Prosím. a pršivého dne se všech Prosím. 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 Nikolás. Nikolás. Pni si moje změnilo. video. Jak jako se všechno změnilo? O čem tu povídá, se začínám bát. Zvířata džungle byly jakési posedlé nějakou temnou energií. Temnou energii? Cože temná energie? Pradávná opice. Ale vy... Ale to jsem hrál. Ja nechcem kúkať videa. Prečo? Ja si kúknem takéto, vidíš. Búchala. Kúkaj mňa aj. Búchal je lepší. Ja som lepší. A potom budeš kúkať mňa? Hej. Poď si tam sadnúť, bež. Keď toto skončí, budeš kúkať mňa? Hej. Vážne? Vážne? Hej. Keď budeš kúkať mňa, dám ti kúsok z mojej pice. Dobre. Od Lindt švajčiarských majstrov čokolády. Neodolateľne jemná pralinka. Vyhľad? Áno. Lindor. Tak potom ti dám, dobre? Mám ti povedať, jak sa volám? Potom. Moje... Čo poviem? YouTube. Kaj. Dobre. YouTube a Pečo. Vaše video. Dobre, a teraz choď tam si sadnúť. Dobre. Budem. Darujte A to jedinečnú je chvíľku. odber. To sú odber. Realizujte svoje investičné plány v XTB Ja som jen s kúkať nulovými potom. poplatkami. Tak teraz choď na bok. Tady to jenom příčka můžeme projít. Tak, a rychle to proběhneme, paráda, my jsme to zvládli. Fuj, tady jsou další. Opatrně, opatrně. Kolik jich tady je, mně se jim nelíbí, ten nejhorší výlet. Teďka jde nahoru honem. Jak já se docela bojím pavouku, abych řekl pravdu, no. Do džungle, tak pojďte. Jo. A Vilem, kde to jako jsme, proč to vypadá jako když jsme byli v džungli? Protože jsme v džungli, jsi hloupý nebo co? Proč jsme senka jeli, já to nechápu. Já to taky moc nechápu, vypadá to tady docela děsivě, jedeme totiž na nějakou výpravu do džungle, ale jako v džungli žijou hodně nebezpečný zvířata, já se docela bojím. Jdeme na výlet, nejete žádné strachy, vy nůbové. Čo nupat jste chcete? Nazdar.
Horníku, já nejsem žádný nubák, proč mě urážíš? Já nevím, tak já si tady chillu a najednou sem přijde, zas mě vpal jako dovču. Podle mě máme jít asi sem, koukněte se, tady jezdí nějaký autobusy, pozor, ať nespadnete z toho mostu, jsou tady díry. A ten autobus, nebo to není autobus, to je spíš nějaký nakladák, tak nás odveze někam hlouběji do džungle, tak pojďte. Jo, to bude na výpravu totiž, víš, kolik je tady památek, tady žili ti Aztékové. Tak nastupujte, jedem. Projdem do žlutýho. Protože to oveska jsou oblíbená barva, ne? Chtěla bys si snad červenou, ta je hnusnější, hej, horníků, použij tu žlutou. Já jsem počkal ten další, teď už se moc jít nechce. Co, horníku, dělej, pojď s náma, co jako děláš? Řekl mi 5 euro, proč jsi měl jít s váma. No, jsem tady já, je tady oveska, jsem tady my a to musí stačit. A ještě 2 důvody. Budou tam diamanty. Ještě jeden. Sušenky zdarma. Sušenky zdarma. Rychle. Jo, a už můžeme jet, jedem. A to je to smrt, tady nějaká